Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás všechny přivítal na veřejné besedě se zástupci investora, který má zájem v Moravském Krumlově vybudovat bioplynovou stanici. Zastupitelstvo minulý týden na svém zasedání stáhlo z jednání bod prodej pozemků společnosti PC Engineering kvůli nejasnostem, které zde jsou. Měsíc zpátky se v Moravském Krumlově objevily 2 petiční výbory, které sepsaly petici jedním slovem ne bioplynové stanici, a na zastupitelstvu města jsme se dohodli se zástupci petičního výboru, že uspořádáme toto veřejné slyšení. Takže v této chvíli můj úvodní vstup končí a já předávám slovo zástupkyním petičního výboru paní Kocábové a paní Trahozalové. Takže dobrý den. Vážení přítomní, já vás zde vítám za celý petiční výbor na této veřejné besedě, která se týká, jak již bylo řečeno, plánované výstavby bioplynové stanice v Moravském Krumlově. Děkujeme vám všem, prosím vás, za dnešní účast a tím také za projevený zájem o tuto problematiku. Vítáme našeho hosta, pana profesora Jaroslava Kadrnošku. Máme zde i zástupce občanského sdružení a teď za životní prostředí Velkého Karlova. Děkuju. A potom budeme my jako petiční výbor pokládat nějaké dotazy, které máme jakoby zprostředkovány od vás, od občanů. Moje jméno je Marek Drastiak ze společnosti BC Energy. Chci vysvětlit bioplynovou stanici jako jedno z mnoha zařízení, které mohou fungovat jak v rámci zemědělských areálů, tak v rámci průmyslových zón. A poté bychom chtěli vás seznámit s veřejnými dokumenty ohledně stávajícího dopravního zatížení ve městě Moravský Krumlov. Tady jsme graficky zpracovali umístění bioplynové stanice u areálu PBSky. Tak dovolíte, abych se chytnul toho svého papíru. Takže první otázku kladu, proč jsme tady vlastně, co se děje. Je teda vybudování bioplynové stanice. To je jedna z technologií využívání obnovitelných zdrojů. Máme už bohužel veliké množství smutných zkušeností s využíváním obnovitelných zdrojů. A proto bych teda varoval. I s biomasou máme už jakési zkušenosti. A mimo jiné, když se tak dozvědčím na tím krajem tady, který trošku znám z mládí, se domnívám, nebo já si myslím, jsem přesvědčen, že rozumná bioplynová stanice je tak na úrovni 100-200 kW, a ne těch 1000, přímo v zemědělském areálu. Kde zemědělci se pěstují ty svoje plodiny a samozřejmě se využívají. A využívají taky teplo ve svých areálech a elektřinu, o to se sníží spotřebu ze sítě. Tak to vidím integrováno přímo do toho zemědělského podniku. Ale nějaké velikánské s tím, že se bude vozit podle toho, kde se vyskytne biomasa, to se mně zdá velice nebezpečné. Jsme laici, ale trošičku nám unikal ekologický smysl bioplynové stanice v průmyslové zóně, ačkoliv je zaměřená na vedlejší produkty zemědělství jako vstupní surovinu. Takže to je jedna věc, kterou my tady nějakým způsobem takto reflektujeme. Takže pane profesore, ještě jednou vám děkuji. Další věc, chtěla jsem poprosit teda zástupce z občanského sdružení za životní prostředí Velký Karlov. Dobrý den. Já bych se vám chtěl představit, jsem Ivo Lát, bydlím ve Velkém Karlově a od roku 2005 tam bojujeme s bioplynovou stanicí. Tady, teďka, když jsem poslouchal tady zástupce investora, tak jsem prožil takový déjà vu, protože to samé, co jste slyšeli teďka vy, jsme slyšeli my v tom roku 2005, kdy nám slibovali hory doly. Tady aspoň se přiznají, že se bude jednat jenom o 4 pracovní místa, nám jich slibovali kolem 20. Pro takovou malou obec, jako jsme my, by to byl ohromný přínos. A my jsme všichni čekali
že teda to bude pro tu vesnici ohromný plus. Proto taky se u nás nenašel nikdo, kdo by protestoval proti bioplynové stanice. Naopak, my jsme všichni přivítali a byli jsme šťastní, že bioplynová stanice u nás vyroste a že to pomůže životnímu prostředí. Katastrofa začala hned po výstavbě bioplynové stanice, kdy se slavnostně otevřela. Tak, jak byla slíbená, se ta stanice rozjela. Jela tak ale jenom jeden měsíc fungovala na normální, to znamená siláž, senáž, hnůj, kejdu a podobně. Pak se tam udělala rekonstrukce, o které ani nebyl nikdo z nás informován. Přitom jsme měli jako občanské sdružení na stavebním úřadě požadavek, že musíme být informováni o všech projektech, které jako se budou u nás stavět. To nás obešel stavební úřad. Postavila se hala hygienizace. To je malinká úprava, která jim trvala 2 měsíce. A za ty 2 měsíce se začaly likvidovat živočišné odpady 3. stupně. V tu chvíli se Karlov stal vlastně asanačním zařízením, jako je Medlov. Oni nemají tu možnost, aby mohli okamžitě provést všechny ty úpravy, zaorávky a tak dál, protože ten digestát vzniká celý rok, ať je zima, ať je mráz, ať je zamrzlo, to je to období od listopadu do února, kdy se vůbec nesmí digestát u nás teda na Karlově vyvážet a myslím, že jsem se díval, že i Krumlov spadá tady do téhle ochrany podzemních vod, to znamená, ani tady se to nesmí vyvážet a pak se to někde hromadí. Pak se to začne vyvážet tím způsobem, že se to vyváží do větrolamů, že se to vyváží podél cest, jo, normálně do škarp. Najednou zjistíte, tak jak to bylo u nás, že na polí se valí kusy těl zvířat, protože oni už to ani nedokázali tak rychle zpracovat, takže už se vyvážela krev, vyvážely se odpady, jako jsou střeva, náplně střev. A pak dokonce už to došlo tak daleko, že i Medlov, který likviduje tady tyhle živočišní odpady, vyvážel odpady, které on nemůže likvidovat do bioplynové stanice Velký Karlov. A ještě než to dojelo do ty bioplynové stanice, tak se to rozmetlo na polí kolem našich obcí. Nejenom teda Velkého Karlova, ale všech obcí okolo dokola. To znamená, tady hlavní problém je v tom investorovi. Jestli se můžete spolehnout na toho investora, že bude teda natolik férovej, že to, co vám tady představí, že to taky budete tímhle způsobem provozovat, a nebo, že bude takový jak ve Velkém Karlově, který se rozhodl, že nebude vydělávat po těch 100 korunách, ale začne vydělávat po 100 000. Ve Velkém Karlově máme asi 7 domů, kde ti lidi už utekli nebo nějakým způsobem o to přišli a nejsou schopni to prodat, protože to nikdo nechce. Ale všechny tady tyhle ty ohromné mašiny, ty giganty, které jsou ve Velkém Karlově, tady to, co byste dělali vy, by bylo o polovinu menší, než je u nás, my máme 2 500. Jo? Tak to je pro životní prostředí strašný nepřítel a co já vám jako ze svých zkušeností můžu poradit, dělejte všechno proto, aby tu bioplynovou stanici postavili někde úplně jinde, jenom ne tady v Krumlově. Krumlov je historické město, které by se mělo zaměřit na přilákání turistů, rozšíření vůbec tady celé téhle oblasti a ne tím, že tady budete vyrábět elektrickou energii. Na to tam nemáme Dukovany a podobně. Děkuji vám. Já absolutně souhlasím se vším, co tady pán říkal. Dobrý den, moje jméno je Inženýr Hra. Prosím vás, existuje nitrátová směrnice. Kolik má obsah toho dusíku ten separát, který se má dávat na rudy? Protože to, co tady prezentujete, těch 1600 vagón nebo tun, prostě si myslím, že pokud on bude chtít normálně hnojit ještě další, řekl umělým hnojivem, tak bude mít velmi velký problém, ten zemědělec se do té nitrátové směrnice s dusíkem dostat. To je jedna věc. Druhá věc. Po množství ty siláže, které vy tady uvádíte, to chce 200 vagónových, 2000 tunových,
prakticky silážních jam. Řekněte mi, kde jsou v tomto okolí, já je neznám. Vy jste ti, kteří na tom vyděláváte a my vám to blbci zaplatíme. Říkáte, že se sníží zatížení prostě oproti té živočišné výrobě. Tady už žádná živočišná výroba není. Jak jsem řekl, Digestát má skladovací, nebo nádrž na Digestát má 6měsíční kapacitu, tak, aby právě nemohlo dojít k tomu, to je ze zákona, to my nemůžeme ovlivnit. Současná a budoucí podpora bioplynových stanic. Podpora dnes je 4120 Kč za megawatt-hodinu, když průměrná běžná cena je 1773 korun. Já se jmenuji Milan Kudláč a jsem majitelem domu u nádraží 887. Necelých 400 metrů vzdušnou čárou od plánovaného objektu. Takže mě nemůžete slibit ani náhodou, že tam nebudu něco necítit. Zlikviduje to můj rodinný dům a možná i život, protože se budeme muset tady odstěhovat. V případě, že bude takový zápach. Říkal jste, že půl roku se schopni skladovat Digestát. Je to 9450 kubíků, kde budete budovat to jezero, který vám postupně bude vysychat a bude otravovat celý okolí. Navážet na pole v zimě, když to všechno spláchne do Rakšic, do pitných nádrží, do pitných studní, nebo kde? Ta digestační nádrž je přímo součástí stavby bioplynové stanice a skutečně pojme půlroční kapacitu Digestátu. A tvrdím, že se chováme podle zákona. Ale vy to v té bilanci nemáte, vy to hodíte na toho zemědělce a ten zemědělci si nebude mít rady a vy budete krčit ramenama. Já myslím, že jsme přišli proto, abychom vyjádřili, že nechceme, aby se ta bioplynová stanice tady stavěla. Mám pravdu? Vždyť my tu máme chráněné krajinné území. Vždyť to chcete postavit hned vedle toho. Chcete, aby většina aut jezdila přes oboru, přes les. Co je na tom ekologického? Já jsem to teda nepochopila. A podotýkám, že mám vysokoškolské vzdělání. Čím se nechlubím teda. Já se jmenuji Pala, jsem z Moravského Krumlova a bydlím na ulici Dotčené přivozem a odvozem všeho materiálu na biostanici. A chtěl bych vám hnedka z počátku říct, že vaše morální povinnosti by bylo, abyste hnedka v počátku přestali o výstavbě bioplynové stanice v Moravské Krumlově už uvažovat. Jo, mám přímý dotaz na pana starosty a na členy zastupitelstva. Jak chtějí tuto situaci řešit? Ať nám to konkrétně řekl, že jste absolutní nesouhlas občanů Moravského Krumlova s výstavbou bioplynové stanice. Bylo zcela jasně z vaší strany řečeno ne bioplynové stanici a já si myslím, že to nebylo dostatečně důrazné k tomu, aby to vyjádřilo názor na zastupitelstvo. Zastupitelstvo o prodeji pozemků bude rozhodovat na svém zasedání 19. prosince, čili můžete bez problémů přijít, zasedání je samozřejmě veřejné. Takže já si ještě jednou dovoluji teda poděkovat jednak za účast vám všem občanům, kteří jste se zde sešli, jednak i zastupitelům, kteří jsou přítomní a jednak i těm hostům, kteří naše pozvání přijali. Děkujeme vám všem.